Dobrý den. Lidstvo vymírá. Lidé byli nakaženi virem a nejsou schopni se vyvinout, aby přežili. Stali jste se součástí výzkumu, jehož cílem je rozvinout u vás vlastnosti, které vám pomohou k přežití v reálném životě. Byli jste umístěni do nebezpečného labyrintu a jediná cesta ven vede přes poznání. Každý den se vám budou věnovat naši špičkoví pracovníci, kteří vás provedou celým vaším putováním. Můžete se na ně kdykoliv obrátit, ale na konci bude záležet jen na vašich schopnostech a vůli učit se novým věcem. Pobyt v labyrintu sebou nese určitá pravidla. Každý den bude vyhlášena barva, kterou na sobě každý účastník výzkumu musí mít. Je to důležité, neboť spousta lidí se pokouší tento výzkum narušit a tímto se od nich odlišíme. Cesta tu bude strastiplná, ale vkládáme do vás veškeré naděje. Ve vašich rukou je budoucnost lidstva. Držte se.